Takže krásné dopoledne vám všem. Jmenuji se Pavla Kohelová, jsem z Tábora ze společnosti Cheironte, která před 18 lety otevřela první komunitní centrum pro děti a mládež v jižních Čechách. Nicméně cílovou skupinu máme stejnou, akorát jsme se více zaměřili na děti a mladé lidi ze sociálně znevýhodněného prostředí. Pracujeme i s rodinami a v rámci komunitní práce vlastně s romskou menšinou v Táboře. I z toho důvodu jsme se vlastně stali jedním z partnerů Člověka v tísni v tomto projektu. O jehož výstupu vám teď pokusím se krátce povědět. My jsme se snažili tu lokální koncepci neudělat jenom přímo pro to město Tábor, ale snažili jsme se do toho zahrnout právě celý ten správní obvod obce s rozšířenou působností. Ten důvod byl ten, že díky jiným aktivitám právě v rámci vzdělávání pedagogů jsme se nakontaktovali na mnoho jiných paní učitelek, které nejsou přímo z mateřských školek v Táboře a které nám říkali, my se nemáme de facto na koho obracet. Čekáme nějakou podporu z Tábora, protože pod něj de facto takhle spadáme, ale žádné podpory se nám nedostává. A proto jsme vlastně do této koncepce alespoň částečně teda i tyto školky zahrnuli, protože nám to přišlo velice důležité a hlavně to byly opravdu ženy, které pracují v těch mateřských školách 25-30 let, mají zájem tu práci pořád dělat dobře a zajímají se o to, chtějí vlastně jakoby nějak se dá rozvíjet i ty svoje pracovníky. Konkrétně Tábor má tedy 35 tisíc obyvatel, má svůj vlastní odbor školství, mládeže a tělovýchovy, nicméně dosavadní zkušenost byla taková, že tento odbor zajišťoval především kapacity v rámci budov a nicméně žádné měkké projekty, které by pomáhaly třeba těm mateřským školám v rámci supervizí, vzdělávání nebo nějakého metodického vedení, to v podstatě nic takového neexistovalo. A musím říct, že pro nás to byla taková jakoby velká výzva přinést tady to téma a pokusit se o takový mezirezortní diskurs, otevřít toto téma a pokusit se vlastně ten směr posunout někam trošku jinam. Tady na tomto slajdu vidíte mapku institucí, které vlastně nějakým způsobem se zabývají předškolním vzděláváním a které my jsme oslovovali, aby se zapojili do vytváření této lokální koncepce. Aby to nebyla věc několika mála lidí s tím, že ostatní řeknou, my od toho dáváme ruce pryč, dělejte si to, jak chcete. Protože pokud se do toho nezapojí alespoň většina těchto zmíněných subjektů, tak ta šance na úspěch něco změnit by byla mnohem menší. Vidíte tady samozřejmě město Tábor, jeho odbory, to znamená odbor školství, odbor sociálních věcí, vidíte tady odbor investic právě zase z hlediska té fundraisingové podpory. Potom tu máme neziskové organizace, máme tu soukromé subjekty, soukromou mateřskou školku, další subjekty zřizované krajem. Musím říct, že i nám pomohlo si takhle tu mapku vytvořit, že vlastně bylo zajímavé, že každý spolupracoval trošku s někým jiným a vlastně díky tomu potom se podařilo i ty věci propojit, že někdo řekl, aha, to nás nenapadlo, zkusit oslovit ještě třeba tady ty by nám mohli s tím a tím zase jakoby pomoct víc vstříc. Začátek plánování byl tedy v podstatě hodně stál na tom, jak se nám podaří ty jednotlivé lidi oslovit. A musím říct, že velice pomohlo osobní pozvání, osobní schůzka, kdy jsme se snažili vysvětlit, o co nám jde, proč chceme, aby ti lidé se tohoto setkání zúčastnili, že to nebude ztracený čas. My v Táboře jsme vlastně, nebo máme za sebou již 3 komunitní plány v rámci teda sociálních služeb, takže někteří lidé samozřejmě byli trošku skeptičtí k tomu, že se zase mají setkávat a vytvářet nějaký plán, ale nakonec musím říct, že se opravdu zapojilo dost lidí a co mě překvapilo příjemně, bylo opravdu, vznikla taková ještě skupina paní učitelek, které se skutečně setkávaly pravidelně a udělali na tom spoustu práce a i díky nim jsme jako viděli, že to má smysl v tom pokračovat, protože ten hlad po té změně byl z jejich strany opravdu velký.
Tak to jsou témata, která jsme na prvním setkání otevřeli, která jsme diskutovali, potom vlastně z toho byl takový výstup, kterými jsme se zabývali vlastně v průběhu těch dalších měsíců až tedy do té finální podoby. Jasné, kdo je naše cílová skupina? Město Tábor původně mělo představu, že vlastně v Táboře žádné děti, které by byly ohroženy tím školním neúspěchem, tudíž že nechodí třeba do mateřské školy nebo do nějakého jiného předškolního zařízení, že vlastně nejsou, že ten problém tady nemáme. Nicméně my tím, že jakoby pracujeme s těmi rodinami, tak jsme věděli, že spousta těch dětí, které byly třeba i v tom předškolním věku, prostě do školky nechodí a že potom, až se dostanou do první třídy, tak budou překvapené, protože ty naše děti třeba znají různé druhy kovů, ale prostě neznají barvy. A potom ve chvíli, kdy se objeví v první třídě a mají jakoby takové základní, by se dalo říct, nedostatky pro ty ostatní spolužáky, přestanou být zajímaví. To dítě většinou se do té první třídy těší, ale po několika měsících nebo i týdnech vidíme, že ztrácí zájem. To dítě může být i vyčleněno jako vlastně z toho třídního kolektivu, který se na něj začne dívat jako na někoho, kdo vlastně neumí úplně základní věci, které ono se naučilo v mateřské školce. A to dítě potom s tou motivací jde dolů a většinou potom to začíná tím bolením bříškem, že prostě do té školy už nepůjdu a v podstatě to končí nějakou absencí a neúspěchem toho dítěte, což je vlastně škoda a často je to zbytečné, protože někdy opravdu stačí, nechci říct málo, ale je vlastně reálné to dítě připravit tak, aby potom v té první třídě bylo na podobné startovací čáře jako ty děti ostatní. Kvalifikovaný odhad tedy samozřejmě v Táboře žádný nebyl, protože jsme původně tedy narazili na to, že ten problém tu není. Postupně vlastně tím, jak třeba různé neziskovky nám dávaly nějakou zpětnou vazbu, tak jsme zjistili, že ty děti samozřejmě tady jsou, ale to číslo v podstatě reálné není. Důvody absencí, samozřejmě už tady říkal Honza, jsou různé. Ani si myslím, že to opravdu nebylo v prvé řadě jakoby důvod finanční, ale často jakoby nepochopení těch rodin, proč by to dítě třeba do té školky měli dávat, když oni sami v té školce nebyli. Nebo stávalo se nám, že dítě první dva dny ve školce proplakalo, takže okamžitě maminka ho stáhla, protože tam dítěti jako není dobře. Tomu potom zase třeba napomáhají ty adaptační dny. Jinak toto je pouze ilustrační fotografie, oba dva tatínci své děti do školky posílají. Tak, ty návrhy, konečně se k ním dostávám, pokusím se vzít jenom několik takových jakoby výraznějších výstupů, zbytek si můžete, když tak potom vzít vzadu tu naší koncepci, pokud byste měli zájem. Tak, v rámci systémové komunikace teda bylo pro nás nejprioritnější, aby se ti lidé poznali navzájem. Protože ve chvíli, kdy já už tam za tím konkrétním jménem vidím konkrétní osobu, tak ta komunikace prostě se skutečně dostává na jinou úroveň. To se nám i během těch setkání potvrdilo. Mám jakoby radost, že politici, kteří tam v té naší garnituře byli a i teď po komunálních volbách jsou, tak tuto linii podporují, což nám otevřelo jako široké pole působnosti, protože i díky jakoby jejich přítomnosti zase to nutilo jiné lidi z úřadu se těchto setkání zúčastňovat. Narazili jsme v Táboře na jednu věc, protože právě odbor školství, mládeže, tělovýchovy dělá pravidelná měsíční setkání s řediteli a ředitelkami základních a mateřských škol. Jenže díky optimalizaci většina mateřských škol přešla pod školy základní. Takže jsem se často setkávala s tím, že mi paní, ty vedoucí pedagožky říkali, že ty informace se k ním nedostávají, nebo se dostávají ve zkreslené jakoby formě, a že oni nemají de facto žádnou jakoby metodickou podporu a nemají vlastně ani možnost setkávat se s ostatními, vyměňovat si
nějaké praktické jakoby, rady a sdílet ty problémy, se kterými se vlastně většina z nich potýkala. Proto jsme se rozhodli vytvořit dvakrát do roka i takovou platformu právě pro vedoucí pedagogy mateřských škol, ale z celého ORPčka, s tím, že vlastně první setkání bude teď v červnu, bude tam přítomná jak místostarostka, tak vedoucí odboru, aby on se právě blíže seznámil a oni se blíže seznámili s ním, aby ty lidi věděli, na koho se obracet. Nejčastější témata, která vyvstávala, byla spolupráce mateřských škol s OSPODem a s pedagogicko-psychologickou poradnou. Proto jsme tyto dva subjekty pozvali na tuto platformu. Mateřské školy mají možnost během 14 dnů napsat dotazy, které jakoby budou směřovat na OSPOD nebo na pedagogicko-psychologickou poradnu a v rámci vlastně tohoto setkání se tyto věci budou potom diskutovat. To už jsem říkala, informační leták, jednoduchá věc. Vlastně už to bylo na jednom z těch prvních setkání, nás napadlo zapojit právě do té komunikace i pediatry. A to v tom smyslu, že k ním děti vlastně přicházejí na povinnou zdravotní prohlídku v 5 letech. Tak jsme si řekli, to je ideální příležitost, aby oni jednak, oni můžou zjistit, jestli to dítě do té školky chodí nebo nechodí. Samozřejmě nás nezajímají konkrétní jména, osobní údaje, ale zajímá nás počet těch dětí, kolik tak asi cca může být. A za druhé, mnozí ti pediatři, samozřejmě ne všichni, ale někteří byli ochotní v podstatě položit tuto otázku a motivovat ty rodiče k tomu, aby dítě, pokud do té školky nechodí, aby ho někam do toho předškolního vzdělávání zapojili. Z toho důvodu, že pro to dítě je to dobré. Jo, nemyslím si, že většina rodin skutečně chce, aby to jejich dítě na tom bylo prostě dobře. A proto i vlastně vytváříme takový jednoduchý leták, kde je kontakt na odbor sociálních věcí a na Cheiron, 2 telefonní čísla. Pokud rodič dostane ten leták od pediatra, bude dostatečně motivován, stačí jenom, aby zavolal na jedno z těch čísel a my už vlastně tomu rodiči dopomůžeme k tomu najít nějakou prostě vhodnou mateřskou školku v blízkosti obydliště, která bude mít volné kapacity. Sběr dat, tady jenom chci říct asi krátce, že jsme se nechali inspirovat Plzní, která vlastně dělala takové jakoby dotazník u zápisu dětí do prvních tříd. To se nám docela líbilo, takže bychom to chtěli vlastně v příštím roce udělat s tím, že zase půjde to jakoby přes místostarostku, což nám hodně pomáhá. Bude dotazník vlastně daný do škol, k zápisům a paní učitelky budou poprosény, aby tedy udělali jednoduchý dotazník s rodičem, jestli to dítě někam chodilo, jak dlouho. Protože často rodič říká, ano, moje dítě chodilo do mateřské školy, ale my potom zjistíme, že to byl třeba 1-2 měsíce. Je to samozřejmě zpětná informace, ale i tak si myslím, že je pro nás důležitá, že aby jsme věděli, s jakým tak asi počtem těch dětí vlastně bychom měli počítat. Tak je to zároveň i o té poradně, o odklady školní docházky. Tam se často stává, že dítě dostane odklad, ale školkovné už mu není jakoby odpuštěno a to dítě potom ten rok vlastně je jako v takovém meziprostoru, takže mu ten rok uteče, ale vlastně to dítě přichází k tomu zápisu do první třídy úplně stejně nepřipravené jako předtím. Tak, spolupráce s rodiči a dětmi. Tady musím říct, že opravdu i spousta těch pedagogů mluvila o takové nutnosti vlastně komunikovat s těmi rodiči, více je zapojovat, dávat jim najevo, že jsou pro ně důležitý, ale zároveň, aby ti rodiče vnímali tu školku jako důležitého partnera, který vlastně přispívá k tomu rozvoji jejich dítěte. Tady vlastně vidíte fotku z našeho předškolního klubu, kde nám se osvědčilo, musím říct, zapojení romské maminky jako asistentky. V téhleté chvíli potom i rodiny, které třeba z té sociálně vylučné lokality nechtěly úplně posílat ty děti ani do toho předškolního klubu,
protože prioritou pro nás byla mateřská škola, tak ve chvíli, kdy ta romská maminka začala u nás pracovat, tak jakoby ty ledy povolily a tak ta důvěra tam prostě, potom to byla i taková jako priorita, to dítě, aby teda jako do toho předškolního klubu chodilo. Tak, důležitá věc, ještě úplně ten poslední bod, vzdělávání, supervize, vůbec jakoby podpora těch pedagogů v mateřských školách vnímáme jako velice důležité. Opravdu, myslím si, že i vy takhle potkáváte pedagogy, kteří jsou po těch 25 letech prostě vyhořelí, přestože tu práci prostě chtějí, nebo právě proto, že tu práci chtějí dělat dobře, tak tu podporu potřebují a na to my se snažíme klást důraz i potom teda v rámci toho fundraisingu a těch měkkých projektů, které by školkám v tomto směru mohly pomoct. Tak, dodatečné vzdělávací příležitosti, tam už bylo řečeno mnohé, takže jenom krátce tomu předškolnímu klubu. Pro nás taky bylo důležité vysvětlit dobře mateřským školám, že nejsme jejich konkurence, protože zprvu to tak bylo trochu vnímáno, což se na těch kulatých stolech vlastně podařilo. Říct jim, že jsme takovou jakoby přestupní stanicí a i se nám podařilo vlastně několik dětí do těch mateřských školek umístit. A musím říct, že to považujeme za jednu jakoby z nejdůležitějších věcí, které se teď jakoby poslední dobou věnujeme. My jsme se snažili i třeba na Jihočeském kraji zjistit nějakou finanční podporu. Bohužel výsledek byl takový, že odbor sociálních věcí nás odkázal na odbor školství a odbor školství nás zase odkázal na zpátky na odbor sociálních věcí. Nicméně my jsme potom se snažili zjistit, jak to vlastně v těch jižních Čechách je, kolik třeba takových podobných předškolních klubů tam v jižních Čechách máme. Zjistili jsme, že jich bohužel není mnoho, což mě překvapilo. Ale na druhou stranu jsme také zjistili, že například v Písku jsou 3 předškolní kluby, které plně hradí město. Tak to zase bylo takové jako motivační pro ten náš tábor. Tak poslední oblast toho fundraisingu, tam tedy je to především o té podpoře těch měkkých projektů. To znamená, že zase přes místo starostku, která k tomu má ty kompetence, jednáme vlastně s projektovými manažerkami, které by potom v souladu s mateřskými školami vyhledávali a psali teda projekty v tomto směru toho vzdělávání, supervizí a dalších podpůrných aktivit. No a asi úplně na závěr teda jenom chci poděkovat vám všem, kteří se snažíte o tu změnu, tu pozitivní změnu a v podstatě díky nímž můžou právě tyhle ty děti dostat šanci uspět nejen třeba v té první třídě, ale potom i v dalších etapách jejich života. Takže vám moc děkuju a užijte si ještě zbytek konference.